Tentokrát je to opět podcast, míropodcast, na který jste zvyklí, protože se bude věnovat nějaké socioakci příjemné, reprezentativní, zábavné. Sedí tu se mnou dva prváci, jelikož se bude jednat o prváckou akci. Pak, když neznáte koncept prváckých akcí nebo jste ještě žádnou nezažili, což bude možná poměrně dost z vás i díky té covidové pauze a podobně, tak prvácká akce ve zkratce je vlastně už taková tradice, která se tady provozuje jako strašně moc let u nás na škole kdy vlastně prváci se dají dohromady, vymyslí, zorganizují a provedou nějakou akci jako vlastně poděkování starším ročníkům za ty akce, které zažili v průběhu toho, v průběhu toho semestru nebo v průběhu celého toho jako dosavadního akademického roku. Každopádně zou vás vítám u našeho podcastu a zdravím tu i dva své hosty. Hello, hello, já jsem Marek a jsem jeden z moderátorů nebo hostů vašeho podcastu. Ahoj, já jsem Eliška tak já vás, taky zdravím, ještě vás oba dva, ještě jednou. A rovnou bych se teda zeptal na úvod vlastně na takové ty úplně základní informace. Kdy to bude, kde to bude? Tak kdy to bude, tak je to 2022. A bude to v Popo Cafe Petl italská. Popo Cafe Petl, ano, to je správně. Je to v italské a téma je vlastně olympiáda. Máme to napsané jako olympiáda od slova pí, ne pí, ale pí. No a bude to od 17 hodin, ale ten program oficiálně začíná až od 9, takže tam je spoustu času na to, kdy můžete přijít. Dobře, dobře, díky. Hele, vy jste tam naznačili, že to, bude, že to bude olympiáda, že to bude teda ten program až vlastně klasicky od 9, ale já si možná myslím, že i jako hosté a lidi, kteří si chtějí tu akci užít, tak klidně můžou už na tu 8 a po té 8 lehce, lehce přicházet každopádně k té olympiádě. Jak to máte víc nějak jako pojatý? No určitě teda lidi můžou přicházet dřív, samozřejmě nebude to jenom jako olympiáda, bude to samozřejmě klasická kalba sociologická, takže tam bude i opití, ale už jste i lidi, co nepijou. A připravený to vlastně samozřejmě máme tak, že se rozdělí, ne rozdělíme nebo spíš rozdělíte do pěti nějakých týmů a budete spolu soutěžit v různých picích i nepicích aktivitách. No a potom máme jakoby dress code uh, sportovní oblečení. Takže to bude taková uvolněná atmosféra tím a budete se moc pořádně vžít do té do atmosféry uh, olympiády. když říkáte dress to, to je, super nápad, nebo vždycky se jako člověk jako těší na nějakou akci, na kterou se můžeme fiknout, Ale co když třeba půjdu z práce, nebudu se stíhat převlíct, jako vyhodíte mě, když tam přijdu v civilu? Uh, no tak to ne, <laughs> nevyhodíme, ale uh, určitě bude fajn i pro vás asi, abyste si to jako, tu akci zažili prostě naplno, tak abyste uh, měli něco sportovního na sobě. Ale samozřejmě, když nemáte, tak je to v pohodě. Jde samozřejmě převážně o to, abyste tam nepřišli v šatech. I když ty můžeš pět, jo, to by bylo super. Já myslím, že privilegium nosení šat nechám nížnějšímu pohlaví a Jankovi, ale, <laughs> a ale hele, ten program už byl taky naťuknutý, že to budou picí i nepicí věci, že s to užijou i dajo, většina sociologů a kamčany časová, plus, plus samozřejmě jako i další lidi, kteří se třeba nechtějí jako úplně sklet na té akci. Ale celkově vlastně můžete ještě ten program nějak jako přiblížit, budou to spíš nějaké jako jednorázové hry, nebo bude to mít nějaký jako obsáhlejší program třeba celovečerní. Celovečerní program to vlastně určitě bude. Bude to celkově bodovaný a budou tam na konci nějaký ceny. A zatím, tady vidím v našem skvělém programu, tak máme vymyšlený nějakou sociologickou soutěž, sociologický kvíz a házení míč míčku do olympijských kruhů, takže něco na způsob bírpongu a podobným picím hrám, ale spíš vlastně jednorázový soutěž je bodovaný na celek a může vyhrát teda celý tým. Jo a je tam i taková ta jakoby sportovnější část, že třeba si můžete porovnat síly uh, v páce nebo uh nebo i v exádě, já to nevím, jestli sportovnější část zrovna, ale to, no, u toho se člověk zapotí, když to udělá pořádně, že? No hele, já jsem poslouchal rozhovor s nějakým lékařem, už ta nevím, nevím s jakým, a, a on tvrdil, že vlastně pivo je nejlepší jontový nápoj, který kde lidstvo vymyslel, že? takže na tu regeneraci potom sportovním výkonu si myslím, že jako exáda, exáda určitě jako prospěje. A co je teda potřeba rozhodně zmínit, je, že jsem koukal, tak na čepu je staráč, staropramen a je tam ho garden a stela. Stela za 52 korun, si myslím, že jako v pohodě. A, a, tak je dobrý říct, že tam neberou karty, takže si vezmete hodně keše, ale ty ceny jsou příznivý, takže si myslím, že to bude v pohodě a že se to užijete. Jo, to s těma kartami je určitě dobrá zmínka, na to se, na to se vždycky lidi ptají a celkem často se zapomíná to někam jako napsat nebo, nebo takhle. Myslím si, že je celkem fajn vidět, že to má mají něco jiného než starák, protože co si budeme, že jo, no jako, já nevím, jak teda naši posluchači, konců konec, nevím, jak naši hostě, hosté, vím teda jenom o se od Katě, ale myslím si, že ze Smíchova nás to moc není, teda na to, aby jsme, na to, aby jsme preferovali star, starák. Každopádně teda zní to celkem pěkně, jak to máte, jak to máte promyšlení, jak to máte navržený. Říkali jste teda, že se budou sčítat body, sčítat týmy, může si pak člověk třeba z té akce i něco jako odnést, nebo nějakou výhru, nebo v případě jako výhru nějakou jinou, i než to ty sportovní aktivity. Uh, jo, jo, tak bude tam vlastně vyhlášení vítězů, takže si odnesete nějaké hmotné ceny, hodnotní určitě. A samozřejmě tam bude taky potlač, to je taková klasika. A uh. No to je asi, to asi všechno, ne? Chtěl bych ještě zmínit, že teda doufám, že nejsem jediný, kdo, kdo teďka neznal slovo potlač. On se vlastně nechápu, ale pro ty, co to taky neznali, je to teda tombola. A do tombole samozřejmě připravujeme nějaký zajímavý ceny. Už teďka tam máme nějaký krásy jako dětský šampání, který samozřejmě všichni chceme, ale připravíme pro vás ještě další. Já možná ten potlač vysvětlím, protože vy budete mít potlač a nebudete mít tombolu na té akci. Jelikož pokud máte tombolu, tak by to správně mělo podléhat danění. Ovšem, potlač, jak ví, no pravděpodob, pravděpodobně to ví jako primárně antropologové, tak je uh, úplně jiná věc, která se třeba někomu může takhle vzdáleně podobat a byla to právě věc, kterou využívali domorodci právě k výměně, k výměně různých jako cených věcí a podobně, takže, takže určitě, určitě, si myslím, že spotlačí, to nesáhli vedle. Každopádně, tak jako přemýšlím, začátek akce v 7, respektive začátek programu v 9, nějak takhle, Uh, máte toho poměrně dost, jak teda ten potlač, tak ten program, výstě her, na jak dlouho vlastně to tak celý bude, jako jak dlouho by člověk jako si měl třeba naplánovat, že tam zůstane, nebo kdy bude nějaký to vyhlášení, aby věděl, že prostě nesmí odejít před tou a tou hodinou. Jo, tak to záleží samozřejmě na vás, jak pojedete, jestli jste jako právě tady Aleška, která se po desátý nedostane už domů, tak možná jako je to pro vás problém a měli byste si zajistit odvoz, ale co se týče konečného výsledku, tak to tady trošku ukám, že nemáme ještě úplně naplánovaný. Ale samozřejmě stejně jako klasická jiná, každá jiná kalba, zůstaňte co nejdýl, zůstaňte jak dlouho vás to bude bavit. Bude tam hudba, playlist řeším já, což znamená, že to bude první sociologická kalba, na který nebude hrát Žijeme jen raz, což mě osobně velmi těší. No pokud jste um, z dálky jako já, tak doporučuji jet prvním na něm autobusem. Budu to taky tak dělat, takže spolíháme na první ranní autobus. A uh, poslední bod programu je v, o půlnoci, to je teda ta exáda. A potom se bude vyhodnocovat, takže prostě vyhodnocení nějak po půlnoci. Což si myslím, že je takový příjemný čas. Určitě, určitě. Už je to strašně fajn já mám pocit, že jsme jako program té akce tak nějak jako projeli. Každopádně, pokud někdo třeba pořád jako váhá, jestli, jestli nebo ne, tak co byste mu vzkázali? No, určitě do toho, jako bude to další sociologická kalba se skvělými lidmi, dobrý ceny, super prostředí, dobrá hudba, ještě jednou playlist, které dělám já, takže znovu zmiňuji dobrá hudba. A myslím si, že to bude akce, na kterou se můžete těšit, kterou se můžete užít a kterou se můžete potom pamatovat a právě o ní někdy svým sociologickým dětem. Jo, jakože Marku, ty nemáš rád tu písničku, ale žijeme, žijeme, žijeme jen raz. No, takže takže přijďte, protože prostě nikdy nevíte a musí se to užít naplno, dokud to jde. Já bych se možná tady ještě zeptal tomu playlistu, budou možné písně na přání, Určitě budu. Pokud to nebude právě to zmíněné, že je Melon Raz, tak určitě to samozřejmě bude možné, Vždycky si mě najdete. Já tam někde budu pobíhat s mikrofonem, takže o mě bude někdo určitě vědět, když tak mě na vás přesměruje, teda naopak. A, a jo, takže písničky na přání určitě budou moc být možné. K tomu, že je Melon Raz, doplním jenom to, že měli bychom to nechat umřít v roce 2012. Už to stačilo. To je dobrá písnička v pohodě, ale 10 let stará už. Dost. No, tak já teda žádný přání nemám, no. <laughs> Trasky bude, demon bude. No, tak to jsem rád, to jsem rád. toho to, to si cením. Týpoň bych teda rovnou přešel na naší tradiční otázku. A vlastně každý host tady v tom podcastu se ptáme, jaká je jeho jako nejšílenější nebo nějaký jako nejvíc intenzivní zážitek spojený se sociologií jako se školou, s našimi akcemi Miroslavíma nebo s něčím jiným? Tak já jsem nad svojí odpovědí na tuhle otázku dopředu přemýšlel, protože jsem věděl, že mi bude tázána. A jelikož jsem v prváku, tak vlastně těch akcí, co jsem zažil, ještě nebylo úplně tolik. A dovol bych si klidně říct, že jako jsou vlastně docela klidný, ještě na poměry toho, co by se mohlo stát. Přijde mi to, že sociologické akce ještě nejdou úplně do jako crazy míst. Ale co mě třeba fakt pobavilo a přišlo mi super, bylo, že už na, uh, už na seznamováku, netka v nějakých 10 ráno nebo co to bylo, už nám byl nabídnut paná, panák zelený. Takže to jsem si říkal, že jako super, že tady ta, tady ta škola pojede mojí rychlostí a opravdu je to tak, no. No, já by uh, zaprvé teda... Um... Si často nedokážu zapamatovat takové ty klasické věci, co tady všichni říkají, takže mám většinou takové útržky. Ale hodně intenzivní jsou pro mě takové ty detaily většinou o těch akcích. Třeba uh, třeba různé balonky a třpitky, co někdo někde pověsil, to je super. A to, to se jako zafixovalo. No, asi, uh, asi tak, já vím, že to není úplně jako klasická odpověď, ale balonky a třpytky jsou super. Ale za balonky a zpětky jsem rád. Poslední akci na těch deseti letech jsem se musel jako na majitelku klubu jako trošku vydupat, protože z nich nebyl úplně nadšený, protože věděli že se všichni popraskají a budou se muset uklízet. <těk> Takže balonky cením. Každopádně teda, milí posluchači, tímto bych se s vámi asi rozloučil. Mějte se hezky, mějte se fanfárově a uvidíme se na prvácký akci. Čau. Čeko, čeko. Čau, čau. Ciao, ciao. Závěr tady toho podcastu o prvácké akci nás bylo ještě dodatek a vlastně i tu pozvánku jako na nějakou další akci, protože když naši důchodci nebo lidi, kteří už jako nejsou v Miroslavě aktivní a užívající zaslouženého důchodu, viděli, že se organizuje prvácká akce a viděli tu chuť, se kterou se, kterou se to organizuje, tak se jim trošičku zastesklo po jejich organizačních letech a domluvili se, že uspořádají jako ještě z důchodu jednu akci právě pro vás i pro studenty, a pro všechny, kdo, kdo se na ní bude chtít objevit a kdo bude chtít přijít a užít si příjemný večer nějaké občerstvení, tematický program a podobně. Nebudu se o tom moc dlouze rozprávět, aby to bylo i z části jako překvapení. Každopádně mi dovolte pozvat vás ještě na závěr toho podcastu na druhou akci, která bude v týdnu potom. Bude to pátek 10.6. v hospodě u Habásku. Akce bude 90. sociomejdlo. Já jsem nahlídnul do programu, který vymysleli a myslím si, že to taky určitě bude stát za to. Takže potom, jak si užijete prváckou, tak určitě nezapomeňte i týden potom se stavit na akci na 90. sociomejdlu. Ahoj!